Jmenuji se Milena Kolářová a jsem primářkou rehabilitačního centra Beroun, kde se staráme také o klienty společnosti Altoa. Naše rehabilitační centrum má 150 lůžek a staráme se o pacienty po ortopedických operacích, po úrazech, s neurologickými diagnózami, včetně pacientů po ischemických cévních mozkových příhodách. Já pracuji v rehabilitačním centru od roku 2010. Předtím jsem pracovala na klinikách v Praze a ve Spolkové republice Německo. Mojí specializací je rehabilitační lékařství a algeziologie. V našem rehabilitačním centru se staráme o všechny pacienty individuálně, každému stanovíme jeho program na míru a všem se budeme snažit vyjít maximálně vstříc. Jmenuji se Milan Pastucha a působím jako ortopedický konzultant pro společnost Altoa v nemocnici Hořovice. Promoval jsem v roce 1998 v Bratislavě, následně jsem se přesunul do České republiky, kde se věnuju zejména problematice náhrady velkých kloubů. Ročně provádím víc než 200 operací kyčelního kloubu, víc než 200 operací kolenního kloubu a zhruba 50 revizních operací. Taky se věnuju všeobecné traumatologii a periprostetickým zlomeninám. Jsem zastáncem ověřených postupů, protože věřím, že pacientům přinášejí nejlepší péči. Jmenuji se Andrej Kovalenko, jsem anesteziolog, mám více než 30 letou praxe. Pracuji jako anesteziologický konzultant pro Altoa. Současně pracuji jako zastupce primáře anesteziologicko-resuscitačního oddělení a vedoucí lékař centrálních operačních sálů v nemocnici Hořovice. Medicínu jsem vystudoval v Novosibirsku, v Rusku. Postgraduální vzdělání jsem dodělal v České republice. Byl jsem na zahraniční stáži v Německu. V nemocnici Hořovicech máme zkušený anesteziologický tým, špičkové a moderní vybavení, protože bezpečnost pacientů Altoa, jejich spokojenost a komfort je pro nás prioritou. Jmenuji se Patrik Richter a v současnosti pracuji jako plastický chirurg pro Altoa. Svoji lékařskou praxi vykonávám již 23 let, z toho 12 let se věnuji estetické chirurgii. Svoje zkušenosti jsem sbíral na stážích ve Španělsku, v Kanadě, na Tajvanu. V Altoa provádíme stovky estetických operací, jako například liposukce, operace břicha či operace obličeje. Tyto výkony jsou prováděny jak v celkové, tak i lokální anestezii. V Altoa dbáme především o zdraví pacientů, ale zároveň naší nejvyšší ambicí jsou dokonalé linie. Jmenuji se Milena Kolářová a jsem primářkou rehabilitačního centra Beroun, kde se staráme také o klienty společnosti Altoa. Naše rehabilitační centrum má 150 lůžek a staráme se o pacienty po ortopedických operacích, po úrazech, s neurologickými diagnózami, včetně pacientů po ischemických cévních mozkových příhodách. Já pracuji v rehabilitačním centru od roku 2010. Předtím jsem pracovala na klinikách v Praze a ve Spolkové republice Německo. Mojí specializací je rehabilitační lékařství a algeziologie. V našem rehabilitačním centru se staráme o všechny pacienty individuálně, každému stanovíme jeho program na míru a všem se budeme snažit vyjít maximálně vstříc. Jmenuji se Milan Pastucha a působím jako ortopedický konzultant pro společnost Altoa v nemocnici Hořovice. Promoval jsem v roce 1998 v Bratislavě, následně jsem se přesunul do České republiky, kde se věnuju zejména problematice náhrady velkých kloubů. Ročně provádím víc než 200 operací kyčelního kloubu, víc než 200 operací kolenního kloubu a zhruba 50 revizních operací. Taky se věnuju všeobecné traumatologii a periprostetickým zlomeninám. Jsem zastáncem ověřených postupů, protože věřím, že pacientům přinášejí nejlepší péči. Jmenuji se Andrej Kovalenko, jsem anesteziolog, mám více než 30 letou praxe. Pracuji jako anesteziologický konzultant pro Altoa. Současně pracuji jako zastupce primáře anesteziologicko-resuscitačního oddělení a vedoucí lékař centrálních operačních sálů v nemocnici Hořovice. Medicínu jsem vystudoval v Novosibirsku, v Rusku.
Postgraduální vzdělání jsem dodělal v České republice. Byl jsem na zahraniční stáži v Německu. V nemocnici v Hořovicech máme zkušený anesteziologický tým, špičkové a moderní vybavení, protože bezpečnost pacientů Altoa, jejich spokojenost a komfort je pro nás prioritou. Jmenuji se Patrik Richter a v současnosti pracuji jako plastický chirurg pro Altoa. Svoji lékařskou praxi vykonávám již 23 let, z toho 12 let se věnuji estetické chirurgii. Svoje zkušenosti jsem sbíral na stážích ve Španělsku, v Kanadě, na Tajvanu. V Altoa provádíme stovky estetických operací, jako například liposukce, operace břicha či operace obličeje. Tyto výkony jsou prováděny jak v celkové, tak i lokální anestezii. V Altoa dbáme především o zdraví pacientů, ale zároveň naší nejvyšší ambicí jsou dokonalé linie. Jmenuji se Milena Kolářová a jsem primářkou rehabilitačního centra Beroun, kde se staráme také o klienty společnosti Altoa. Naše rehabilitační centrum má 150 lůžek a staráme se o pacienty po ortopedických operacích, po úrazech, s neurologickými diagnózami, včetně pacientů po ischemických cévních mozkových příhodách. Já pracuji v rehabilitačním centru od roku 2010. Předtím jsem pracovala na klinikách v Praze a ve Spolkové republice Německo. Mojí specializací je rehabilitační lékařství a algeziologie. V našem rehabilitačním centru se staráme o všechny pacienty individuálně, každému stanovíme jeho program na míru a všem se budeme snažit vyjít maximálně vstříc. Jmenuji se Milan Pastucha a působím jako ortopedický konzultant pro společnost Altoa v nemocnici Hořovice. Promoval jsem v roce 1998 v Bratislavě, následně jsem se přesunul do České republiky, kde se věnuju zejména problematice náhrady velkých kloubů. Ročně provádím víc než 200 operací kyčelního kloubu, víc než 200 operací kolenního kloubu a zhruba 50 revizních operací. Taky se věnuju všeobecné traumatologii a periprostetickým zlomeninám. Jsem zastáncem ověřených postupů, protože věřím, že pacientům přinášejí nejlepší péči. Jmenuji se Andrej Kovalenko, jsem anesteziolog, mám více než 30 letou praxi. Pracuji jako anesteziologický konzultant pro Altoa. Současně pracuji jako zastupce primáře anesteziologicko-resuscitačního oddělení a vedoucí lékař centrálních operačních sálů v nemocnici Hořovice. Medicínu jsem vystudoval v Novosibirsku, v Rusku. Postgraduální vzdělání jsem dodělal v České republice. Byl jsem na zahraniční stáži v Německu. V nemocnici v Hořovicech máme zkušený anesteziologický tým, špičkové a moderní vybavení, protože bezpečnost pacientů Altoa, jejich spokojenost a komfort je pro nás prioritou. Jmenuji se Patrik Richter a v současnosti pracuji jako plastický chirurg pro Altoa. Svoji lékařskou praxi vykonávám již 23 let, z toho 12 let se věnuji estetické chirurgii. Svoje zkušenosti jsem sbíral na stážích ve Španělsku, v Kanadě, na Tajvanu. V Altoa provádíme stovky estetických operací, jako například liposukce, operace břicha či operace obličeje. Tyto výkony jsou prováděny jak v celkové, tak i lokální anestezii. V Altoa dbáme především o zdraví pacientů, ale zároveň naší nejvyšší ambicí jsou dokonalé linie.